life were to let. Čau lidi, jmenuji se Jirka Tkarčík a jsem Strongman a dneska vám ukážu propojení fotbalu a Strongmana. Myslím si, že se to dá krásně kombinovat, takže jdeme na to. Mně moc nejde, ale to je toho. Už mi jde mnohem líp. Tohle a ještě další věci uvidíte na mistrovství světa v Přerově 18. srpna, kde se chystám vyhrát. Fanděte. I'm not-